Ale mám furt točí, mám točí prostě. Dej mi točí. Takže to točí dávno, ale to mám, ještě u něho kameru. Jenom, že moc nenechá, ani vyfočí. Škoda, že nejde ta kamera, tyjo, tam mohly být věci, nevíš, no tam mohly být já. Tyjo, nás bylo 6 piv, tyjo, z 2 beden, to tyjo. Ještě včelu. Taky nekrmentí, vole. Ale taky pro prdě. A to jako vytáhne tu nabíječku. Já mám taky pro prdě rulitu. Zarmeška, tak to. Jenom ten nýrky a jenom potahy. Ale kolik on tam má místo, teda? To nevím, on tam má asi Já v pondělí to bude krušný. Bez lešti v pondělí. Peťo, kolik tam máš místa v tom telefonu? Na tebe vždycky. Na mě vždycky, ty já jsem Ale vyjde se ti tam toho hodně na to, že si natáčel docela dlouho mě, při nějakých ty písnička. Jo, že to. Hovno srat, teda. Musíš točit, až si půjde pro tu čepici do mazáku. To ale bych to vyblal, ne? Tak to děkuji. Když si to užiješ, tak tě poseruje. Tak je to ten druhý. To je jenom pobledil pase. To si Teď jí přijde vyčurácit. ne, když si jen na poblé, tak já ho posilu a teď mě počíješ, tak já to udělám. Kolášky, to ty krát. Je pro mě jasné. To je Elvis Presley, je lepší. Ty vole. Já furt tak chápu na něj, jak ty má jako s někoho skýdět a že to čumíte. Jsou holky, jo. Já vždycky musím spát s holkama, ne? To je v prdeli. Prostě nemáš chybu. Já ani nevím, jak to udělal, Já taky nevím, víš co, tam nikdy nic nebylo. A co? Jako čest, zdrej. Já jsem v největší pohodě, co jsem kdy byl. Kdo není, že jo? Já nejsem ožralej. Kdo je, že jo? Proč bych byl ožralej, jsem v pohodě. Tomu nikdo neříká, že je ožralej, že jo? Ale já to říkám preventivně, protože vím, že to chcete říct. Cože?